Hezký den, máme pro vás další ostravské minuty. Snahou městské policie je nejen dostatek strážníků v ulicích, kde mohou pomáhat lidem přímo, ale také působit na občany preventivně. Ve městě proto u městské policie funguje celý preventivní úsek. Bezpečnost patří v každém městě k prioritám a i Ostrava klade velký důraz na to, aby se obyvatelé cítili bezpečně. I proto má také druhou nejpočetnější městskou policii v zemi. Její nedílnou součástí je i útvar prevence, protože lepší je kriminalitě předcházet, než ji potom potírat a řešit následky. My často musíme vysvětlovat, že městská policie tady není pouze proto, aby pokutovala špatně zaparkované auta. Já jsem teda rád za každou preventivní akci, která v Ostravě probíhá. Teď nám probíhá velká, která cílí třeba i na černé pasažery a na bezpečnost ve veřejné dopravě. Samozřejmě městská policie má nějakou svoji kapacitu, která naraží na své limity a my teďka řešíme, jak ji ulevit právě tak, aby třeba i to parkování nebyla ta část, kterou obyvatel Ostravy vnímají jako, že je dominantní, i když ono to tak úplně není. Takže řešíme nějaké technické záležitosti, které by těm strážníkům měly uvolnit ruce k tomu, aby opravdu byli více v těch ulicích. Takže nějaké plány máme, preventivní programy jsou dobré, víme, že prevence je určitě lepší než následná represe. My se té prevenci věnujeme již dlouhodobě. Můžu říct, že prevence, respektive oddíl prevence a dohledu byl založen v roce 1996. Tentokrát, nebo tehdy v tomto oddíle byly pouze ženy a jeho činnost byla zaměřena na mládež a děti. Aktuálně na úseku prevence je zařazeno 13 strážníků a rovněž 12 asistentů prevence kriminality. Prevence cílí především na nejzranitelnější skupiny obyvatel, což jsou jistě děti a potom také seniori. Aktuálně se soustředujeme na besedy ve školách, jak základních, tak středních, protože je teďka zvýšená míra kriminality v rámci kybernetického prostředí, takže děláme hodně besed a projektových dnů právě na toto téma. Jedná se konkrétně o projekt online MPO, kdy s dětmi v rámci projektových dnů, který má 6 nebo 5 hodin, realizujeme různé aktivity, které se týkají bezpečí v internetovém prostředí. Druhá nejzranitelnější část obyvatelstva jsou seniori, pro ně realizujeme besedy, různé aktivity, různé diskuze, které se týkají jak bezpečí doma nebo na ulici, tak také v kyberprostředí. Seniory nejvíce zajímá problematika podomního prodeje, také bezpečí doma na ulici, takže pro ně zajišťujeme i další služby, jako jsou instalace seniorlinek nebo bezpečnostních řetízků a panoramatických kukátek u nich v obydlí. Důležitou součástí preventivních programů městské policie Ostrava je také doprava, kde se strážníci zaměřují především na děti. Využívají k tomu také dopravní hřiště, kde se školáci učí bezpečný pohyb v ulicích. Janáčkova filharmonie Ostrava letos slaví významné jubileum. Na scéně vážné hudby už funguje 70 let a za tu dobu se vypracovala do špičkových parametrů. Dnes už jednoznačně patří k nejlepším hudebním tělesům v naší zemi. Začal předprodej vstupenek na novou sezónu Janáčkovy filharmonie Ostrava, což je vždy znamením, že nová koncertní sezóna se rychle blíží. Letos to bude sezóna speciální. Janáčkova filharmonie totiž slaví 70 let od svého vzniku. To je poměrně zásadní číslo, patří tedy k tradičním největším a asi nejlepším českým orchestrům. No a protože to je sezóna tedy jubilejní, snažili jsme se, aby byla exkluzivní a zároveň, aby zaujala nás, muzikanty, naše posluchače, prostě všechny. Čeká nás tam tedy 10 koncertních cyklů, čekají nás exkluzivní jména, světoví hosté, čekají nás světové premiéry českých skladatelů, čeká nás například koncertní provedení opery Libuše a tím pádem i reflexe roku české hudby a významného výročí Bedřicha Smetany. Máme tam obrovské množství programů pro rodiny s dětmi, které také budou zaměřeny na českou hudbu. No a v neposlední řadě jsou to samozřejmě cykly v multifunkční aule Gong, nebo cyklus, který nazýváme, co máme rádi pro takové, řekněme, mírně pokročilé posluchače. Domovskou scénou se od léta 2022 stalo kino Vesmír, protože Ostravský kulturní dům se letos začíná opravovat. Součástí rekonstrukce je také přístavba koncertního sálu světových parametrů. Dělají se zemní práce, dělají se nějaké demoliční práce, no a je vypsáno výběrové zřízení na zhotovitele druhé fáze. Samozřejmě paralelně s tím je velmi důležité neustále hovořit a zajišťovat vlastně zdroje financování. To se už minulému vedení města poměrně úspěšně dařilo.
Jednak zde vznikl fond na výstavbu koncertního sálu, kde se podařilo naspořit asi 500 milionů. Je zde příslib státu, je zde příslib kraje, jsou zde již konkrétní jednání s Evropskou investiční bankou. To vše prostě musí pokračovat, aby byl ten projekt, řekněme, úspěšně zajištěn. V tomhle nesmíme usnout na vavřínech, ale zatím pokračujeme dle plánu. Předprodej vstupenek už byl zahájen. V Ostravě hraje Filharmonie ročně přes 50 koncertů. Nejvýhodnější je zakoupit si abonmá a potom nabízíme vlastně ještě takové vstupenkové abonmá. Vstupenkové abonmá je 30% sleva na vstupenky, podmínkou je zakoupit 6 jako různých koncertů. Pokud se chystáte k nákupu vstupenek, neváhejte dlouho. Kino Vesmír má asi jen poloviční kapacitu než Kulturní dům. Už tento měsíc se stane Ostrava centrem světové atletiky. Koná se Zlatá tretra, nejvýznamnější atletický meeting v celé zemi, který bude opět nabitý hvězdami. Městský stadion Ostrava ve Vítkovicích čeká 27. června největší sportovní událost roku, atletický meeting Zlatá tretra. Nejlepší atleti planety budou bojovat o body a limity pro nadcházející mistrovství světa. Největší hvězdou bude tyčkař Armand Mondo Duplantis. Ta tyčka, prostě, když jsme dělali, tak tam hodně se točil vítr, jako kde se skákalo, tak si říkáme, pod tou tribunou většinou ten vítr, když tam letí, tak pak už je stabilní. Jo? Takže my můžeme udělat tyčku z jedné i z druhé strany. Zároveň já jsem říkal, to bude ještě atraktivnější pro tu jednu tu tribunu, protože vám to vlastně skáče v uvozovkách téměř na hlavu. Co se týče jakoby ty koule, tak to taky posouváme na tu stovku. Zároveň říkám, že nevím ještě úplně přesně, ale může být oštěp z opačné strany z toho důvodu, že tam zůstane ten prostor, že tam nebude ta tyčka. Takže tyhle změny jsou hlavně nás vedou k tomu, aby ten výkon, aby byl ještě pravděpodobnost kvality byla ještě větší. Mezi hvězdami ale budou i čeští atleti a velký výkon se dá očekávat například od oštěpaře Jakuba Vadlejcha nebo koulaře Tomáše Staňka, který bude mít za soupeře olympijského vítěze a mistra světa Krausera. Na stovce poběží český rekordman Zdeněk Stromšík. Ta tretra je prostě obrovský závod, jo, takže vždycky je to takový jako stres navíc malinko. A takové větší napětí a větší nervozita, než když člověk běží někde na extralize. Ale chtěl bych to teda konečně přetavit v nějaký slušný výkon, no, trošku se víc vyhecovat a běžet si třeba na úrovni sezónního maxima a získat hlavně ty zatracené body do toho našeho žebříčku. Na ochozy jsou vstupenky za 50 korun a už je prodáno přes 60% kapacity stadionu. Jedná se o za mě nejlepší atletickou akci, která probíhá na území naší republiky. Samozřejmě s bohatou tradicí, ve skvělém zázemí, ta příprava běží špičkově, takže pokud vyjde počasí, tak máme nakročeno k tomu, ať je prostě všechno na jedničku. Já si od toho slibuju, že padnou třeba i nějaké rekordy, ať už meetingu nebo světové rekordy. Samozřejmě budu přát všem českým sportovcům, ať dopadnou co nejlépe. Pro nás tam je strašně důležité to, že prostě Ostrava se znovu dostane na tu mapu toho světového sportu. Opět tretra bude plná velmi známých jmen a nejen těch našich sportovců, ale těch zahraničních, takže skutečně si budeme všichni přát, aby padly nějaké rekordy a hlavně, abychom měli plné tribuny. Již teď je potvrzeno, že letošní tretra bude viděna ve 140 zemích všech kontinentů a s dalšími zeměmi ještě probíhají jednání. Na závěr pro vás máme pozvánku. V pátek 9. června proběhne v archivu města další ročník akce pořádané při příležitosti Mezinárodního dne archivů. Od 8 do 16 hodin je připraven zajímavý program. Já bych ráda pozvala všechny zájemce o ostravskou historii k nám do archivu 9.6. přímo do archivu města Ostravy na Špálově ulici v Ostravě Přívoze. Koná se totiž Mezinárodní den archivů a my jsme si od 8 do 16 hodin pro veřejnost připravili řadu aktivit. Mohou se seznámit s tím, jak vznikají pečetě, podívat se, jak vypadá knihařská dílna, případně projít vůbec archivem, který i na místa, která normálně lidem nejsou přístupná. Zároveň se mohou seznámit s výstavou o Janu Prokešovi, případně s výstavou, která je v badatelně ke 100 letům založení Ostravského archivu. Program najdou určitě na našich webových stránkách. Ostravské minuty jsou na konci. Díky za pozornost a naviděnou za týden.